Takže čau lidi, já vás vítám u prvního videa na tomto kanále. Je to o tom, jak jsem po dlouhé době za Puppet Moto 99. Už jsem to natáčel jednou na počítači. A tam, já vám tady pustím střih, jak jsem tam kupoval tohoto huge a dávám ho do soutěže. Podmínky jsou, napište komentář, jak se jmenujete v Robloxu a dejte like nebo odběr. Já si to zkontroluju a potom vylosuju nějakého vítěze 4. ledna, takže máte docela dost času. Stalo se, byl jsem v tom novým vánočním tom, tady vánoční prostě, nevím, event. A stalo se, že někdo, když jsem tam byl, tak mi někdo poslal toto. Tak tohoto huge, když se podíváme do té historie, tak tento typ před 5 minutami mi poslal tohoto huge. Takže jsem za to hodně rád, ale já možná vím proč. Nevím, jestli to bude kvůli tomu, že jsem u něho koupil tohoto do soutěže. To asi tu není, no nevadí. Takže jdeme se podívat zase do toho vánočního updateu. Už... pardon. Jdu se podívat, jo, toto je taky, že tam musíte dát huge a budete mít nějakou šanci. To se toho bojím dělat. Já tady pozvu všechny svoje pety. Mám celkem dost petů, ukážete, nejde. Nevadí, a můj nejsilnější je 10,3 kvantilionů, nevím, jestli to říká. Otevřeme si 42 vajec. Nepadlo nám... Padla nám to na C0,2% zlatý. Musím ho najít, jo, aha. Holy capybara. Takže jdeme se podívat sem. Toto potřebuji vlastně ty klíče. Mám nějaký? Otevřeme si dárečky. Žádnej takový klíč nemáme, nevadí. Tak se podíváme sem. Jsem zpět. My tady vlezu brácha. Nevadí. Tuto nemáme taky zase tento klíč. Nevadí. To ne. Ukažte tady, co je. To jsem chtěl. To musíme zničit. No to kašlu, to fakt já nebudu. Co je tady? To můžeme... Co to je? To můžu vříct do toho? Teď se do toho vlaku. Yes, jsem ve vlaku. Co se stane? Je to někam vtucne. Ty vole, hej. No. Tady taky je asi nic. To je trápný. Tady nahoře jsme nebyli. Co je tady? Cringe rate. To je malá šance, já tak dlouho tu čekat vážně nechci. Nějaký dáreček tu je. Schovaný. Tu jsou najít 30? Co to je to tak? Lak. Ne, to nechci. To chci otevřít. Open. Jo, tu musíme mít něco. Tak open. Nemůžeme, nevím proč. Co? To je za dárečky tady. Když jich najdeme 30, tak se něco stane. Já nevím vůbec, čemu jsou. Že to nejsou ty dárečky. Co to je? Co to je? To jsme? No nic. Tady to radši bude vše. Jdeme se podívat do mý nejlepší lokace. A tam to asi zakončíme. Já vám tady dám, prostě je soutěž o toho huge peta. Nezapomeňte na to.
Takže hnedka utíkejte dolů do komentáře, než mi to tam spawne. Utíkejte tam a napište tam svůj nick a dejte like nebo odběr. Spíš ten odběr, prosím. Potřebujeme mít hodně odběratelů. Jo, nic nemáme. Wow, to je jede. Co je toto za... Co to je za čestky? Nevím. Otevřeme si 42 vajec. Nic nám nepadlo. Škoda. A docela dost toho máme. Něco rozdám pak. Tak se mějte. Čus.